már Kili. Jó, ennek is kérjük. Ja, ok, rozostrite sa, ako som povedal, Mirtisek a ven sa ku mne. Už stačí resetov. To je jedno, že mám taký list. Ježiš, tak ešte jeden. Pachať vás na TV! Tak to je lepší. To je lepší pocit, víš, když na to koukám. Venca, Metisek, buďte spolu, Juri, napravo odo mňa. Black na ľavo odo mňa. Metisku upload. Plotu, nebo... Aby chtěl čúrať. No ja taky, no. Duál, prosím ťa, pravé krídlo je tvoje. Tá tretí skupina tam hrozne nasáčkovaná. Áno, troška sa všetci posunte doľava, iba trochu doľava. Spíš druhá teraz, sorry, tak ide oranžový. Pripravení, ideme na to. Čas. Ježiš, 4 minúty. Jo, jo. Snažte sa, sú veľmi dobrí. Hej, jo, dobrý. Rád, že mi všich poslouchají. Co? Opatrně, Matry? Hodně. Ale... Taká zpěva, Peťo. No ale, hokej, smoko, to, smoko, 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 dva jsou hejtnuť. Venca, postoj se. Venco. Aký tady je vajet chaosu, uklidněte to tam. Nalavo prehrávame brutálne, nalavo prehrávame, musíte vpravo vyhrať. Tak niekto musíte vyhrát taký, že? Hrajte na to. No to som cestne vedel. Škoda Kelly. Ježiš, to je píčo. 19-6, dá sa to vyhrať. Trojka naspäť, východte. Tobie, tak sobie. 5-7, dá sa to, v pohode. Pekne. Nech to sebou klíček. To bude dobré. Zára, zára, zára bude. No píčo, tak nic. Chrbát, sora. Nevadí, iba prvé kolo. To je tak. Presúvam sa ja sa na ľavo. Tam hoď ten čas navíc, prosím sa. Tam byl, tam je Pep, tam je ten pitlik vedľa tebe. A ja videl Japonsko v lajku. Ty jsi tam byl spoko, vole, ty jsi byl vedľa mne vpravo, vole. Jo. Jo. Jsi byl tady, ne? Če? Já nevím. Tam tam přišel, víš, a tu na mě. Jako zničil ten celá padnul do vůbec. Jakoby tady tři svoje. Pripravený, ideme. To někde vstáváme na pičku, tak bacha. My tady máme Fafiho, píte men. Jo. Jo, to je hnusný, ksik to znam. Zkuste vpravo zatlačit, nalavo jsme pokus. Ne, to nemůžem, oni nás převyšují. Hokej, stav jde, zprava stávalo. Bacha, Peterman. Dobrý, díky, Peter. Jste tu levou. Jimmy, se zlevou. Bacha, backstabuju, black. A, lagy. Backstabuji, pěkně. Prava stůl. Padol celý střed. Opatrně, Uri. Trojka do tam, jestli je tu ryby, opatrně. Tak, no. Počkajte si, idú vám ďalšie, ale ste sú iba dvaja. Jeden je Axion, ten spamuje. Nice. Ja som ma zabil, poďme. Ty vole, som první, zapnite to lidi! 5 lidí je první, ty vole. Jo, komunismus je první. Ja lagujem. Ne, tak 6, aj první. Umřel kvôli tobie. Job, choď úplne napravo, Dual, poď ku mne. Hej, pojďte to kvůli se furt sunete doprava víc a víc doprava. Pokud zase to prošlo, to je vůbec to je těžký, ale pěti vám ví, co dělám, vole. Jedno, tak dějte něco nečekaného. Ale oni to posunuli. Jo, napravo je vás viac, chodte cez pravu a cez stre. Tak, levou držte. Upazně, to zprava sa ťahajte na stred, potrebujeme stred. Bachar tam... Ľavo sme prehrali, idú a utekaj na stred. Je tam malo? Maši... Ty piča, tam je pose. Jednoduchý bež sebe. Jojo. Sú silní, ja vám to vravím. Jak si tam mohli prohrať piči? Proč si nás tam malo? Je nás to jeden na ľavo a v strede. No, jako střed se udrží, ale potom tam přišel ten levej, že? No, zase jsem dostal backstep. Jo, no. Ale musíme ty lidi přesunovat a jak to dělají, pane. Jako první začal být na střed, když jsme u toho. Celou lineu, ľudia, dajte si shift. Na 3 sekundy doleva. A vypnite shift. 1, 2, 3, paráda. Aj ten střed troška vyníje, vidíte, menší dva. Číslo pořád stejný, máš 3 lidi na 20 metrů.
Ale máme viac hodí na strede, takže to môže ísť. Teď nemá to lepšie. 4, 5, 6 na 5, dobre. Takže na ľavom je to vyrovnané. Z toho to práva není. Ustupujte. OK, ustupuje naše práva. Mati... Ale... Maka, backstabujú. Koľko je vodnou odzad? Čo, B, prečo? Ne, sorry, ne, to bolo moje, Chlapci, no tak snažte sa. Vyčík. Ale? Jo, proč jsi napravo? Ne, tam poslal. Aha. Mám pocit, jako jestli vůbec někdo od nich zhrnul vlastně. Zhrnul. Jo? Dobré, job se zdolom zase prehodí. Jdem napravo. Torko na lavo? Ja viem, že je tam viac, ja už to prehodím, nebojem. A ja nepouštím, ty vole. Máme tu trenéra, je to dobrý. Dobre, skúšame to takto. Ideme. Napravo je vás viac, tak ideme na nich. Do piť, no. Za to bol Messi. Nevadí duel, poď duel, dopredu! Ne. Tlačíme zprava, úplne... Chod na backstep! Střed prohráva. Střed prohráva. Odrezali vás na ľavo, tak sa musíte odtiaľ dostať preč. Venca preč. Nádhera, super. Smoku, za tebou je Tark 3, 1, 2. Držte to na to ľavo, odrezali. Smoku, do vám, dozad 2. Utekajte k ním, utekajte. Jebte na to jedného, jeden tam stačí. Pekne duel. Do posledního. Je to bolo hezčí na tý výsledky. Je tu fouly? Ne. My sme dostali backstep, to je krásne. Měl dojít, to som si nevzal. Takisto, chlapci. A nebojte sa ísť do nich. Nemusíte s nimi duelovať. Stačí, keď dáte backstep. No inak, keď je ten autista axiom, aj súfam sa nalebo. Ty 20 stejú do sebe. Ideme. No, jenže ja pešky neviem, jak proti Fafimu jít. Napravo nás je zjazd viac, takže budeme tlať... No, tak už není. Nejvyšší autistický příklad. Ale to moc nevyšlo. Zase. Sorry. Bacha, Messi vytvadím, vypadí Messi. Smok. Mleko, patne. Skúste backstabovať, Lesák, ide. No kurva. Ven, zhodíte si záda, Messi. Pičo! Kam se to obrátilo, tam napravo to bylo v pohodě a najednou tam všichni mrtví. No jste dostali dva piky rychle, Scott, aj nevím kdo. Dostáváte velmi dementné piky. Nenabíhajte tam bez bloku. Old pub do spektu na chvíľu. Počkaj, ne, ostaň. Možno tam někoho nahodě, naspäť nahodě. Čau? Nenabíhajte tam bez bloku. Nabíhajte tam napravo s blokom, jak je nás viac. Á, to... Co pohodil, fuf, tu nevím. Já vím, no. Jdeme. Já jdem napravo. OK, u ní. Jinak už šestí ou je. Já vím. A ty znovu? Chápu střed, střed, volej. Střed, pušou přes střed. Chmaka se na ale! Levo je kůč. To si děláš prdel. Střed, rýp, zelenou stranu pravá. Pravá padla. Pravá leku. No tak je možné, že tam je prostě se takhle pustí. Já mám lagy. Ten střed, i když se to tam pokouší provolit, tak se to dá udržet a nebo se zbortějí strany, ale brutálně. Celá druhá skupina na střed. Pičo bojí na střed doprava. Jo, všichni buďte vpravo. Ale celá druhá ostáva, celá na střede. Osáku? Počkej, jdu vedle Vence. Jde vedle Vencevo rovné. Je asi tak hodně, ty krávo. Tak rovno z toho levo, pojďte si. Tyho, teď my jsme tu sami proti pěti, vole. Tak iba držte. Bacha, do té, job. Job si bacha. Jedmá hej do obličeje. Levou. Jsme v obklíčení. Zostav tu, chodte už, jim pomoct. Jdu.
Rume si počkať. Duo, potom za tebou ďalší dvaja, utekajte k našim, utekajte k našim, nechoďte na nich. Pojďte. Iba zdržovať a teraz ich môžete to pomaličky zabíjať. No. Na Riky Maruha chodte aj traja naraz. Dobrý. Nerozprošiaskať. Ďakujem, že si konečne prišiel. Môžeš sa pripojiť. Prišiel folej. Konečne nás to už bude držať. Folej. Folej. Zbytočne nechoďte piatí na dvoch, choďte vždy pomôcť línii. Jeden si ich môže sledovať a keď tak povedať. Nice. Ideme. Pacha Blacku s Jobsem, nebuďte moc vpřed, jo? Kryjte to a nechoďte moc. Počkej, Fafi je tady na prvním. Nice. Napravo vyhrávame, tak to skúste využiť. Držte tu levou. Dobre, Bacha za tebou, Saragor na ľavo. Lesa chrbát! Pravá, pravá pozor. Maj hit doma, jo? Chcem nechať vypikovať jedným človek. Ty pičo. Ja som taký dával. Tam prošiel do zadní. Tam pesky se věnuješ dvouma, najednou ty pesky může oběhnout, protože náš tam je. Věnec pravo. Zkusme to zase proházet. Ne, tak to ještě takto vydržíme. Jurij, choď úplně napravo. Tady choď doprava do mě. Fouli v strede. Tady chod, tady. Jdeme. Dá se to vyhrát, ľudia. Len se nenechávajte pikovat po jednom, nebuďte jak slepci. Je, máme tady Fafio. Tak si ten druhý zpravo, aby byste. Je, má hit. V klidu. Je. Hlídejte se ty strany. Sorry, Fouli. Přejíte přešení. Prosla, koč. Hej, jako přes blok. Ideme rýchlo z tej pravej strany. Utekajte k nám, pravá strana sa, prebojte k nám. Počkajte, počkajte, nenabiehajte tam. Poď ku mne, spod, SPSko. Na toho Bacha, na toho Bacha. Sorry, já tě nehlídal, okej. Okay. Veď oprava. Pustíš se smět dýmky, no. Záda! Do piči, kurva. Jo, já stíhám blokovat to. Taky ne. Ty pi... Čo se děje, chlapci? Teď jsme na to vyhrávě. Já vím, ale čo se děje, tak je těžké, že dostáte tak nahodno. Třeba já to prohazovat, furt. Dobré, Black Hot je těžej, vy napravo. Jednička napravo. A celé to posuje zase doleva, aby bylo čo, dvojka čo nejbližšie k nám. Na čtvorke. Fouli, poď bližšie k Thorovi. No, to chcete mať zrá kráva. Chcem to už obnou doprava, je tady omezera, sme tu tři. No, dík. Stejný počet, ako my. Kto je tam zo čtvorky, poď ku mne. Smouka, ale kto to je? Okej, možná sa ešte trošku k nám posuň. Teraz je nás viac na lebo, takže musíme niečo začať robiť. Pašnout. Bocha! Tak třetího jsem nestihl, jsem dejno, bacha. Pravá, jdete si pravou, pravou. Po, za tebou. Ba, keď. Keď jdu ti. Bacha trojka. Messius. Messius, prava ti jdu. Zára. Zase jste prehrali vo vlky. Ano, pojď mi dala. Keby. A to vidím, ale tak... Tady pesky nefungujú one hity, vole, na tom SM, to je pičovina. Ok, ešte nechoďte nikam. Štvorka napravo, s jednotkou. Dvojka úplne naľavo, stred 3. A zvyšok ostatný stred. Štvorka s jednotkou napravo. Už tam neprosím Vencovi. Dvojka naľavo. Budem tlačiť teďka přes levou a střed pravou. Jo, budu tlačit přes levou a střed levou část. Dual na tebe s Vencem a Metiskom a hokejom je levá strana. Takže tu pravou musíme propušovat. Je to 3-8. Pardon. 3-8. Dá se to ještě vyhrát na 12-8. Není to také těžké. Tu pravou musíme rychle, jinak to ta levá neudrží. Čerej, že jo? Ano.
Neškej. Ok, bacha zprava. Jo. Dík to, je? Ještě mi zase nikdo neřek zase, že jdeš na nás. Sorry, vím co. Nevím, jak se to stalo, nevím. Ah, trojka, pušujte, trojka, tam k ním. Běží 51. Ne, výhodu, tak neumírejte. Vole. Bacha duel. Těžký chvíle umírat. Je nás 9 na 7. Vyrovnejte tu linii. OK. Juri chyba. Nechoďte sami mezi ně. Svouku za. Pěkně. Vy dva tam tři, je tam za víc toho jednoho. Jenom bude spamovat. Nice. A v klidu, počkej si. Teď jo, či přeži, tak. Dodáte. Nice. Ježiš, sorry. Ale strašný ten ping. Tak dobre, chod do spektu. Chod do spektu, pitlík potom. Potom. Ne, po tebe. A chod do spektu. Já budu na středu, protože tam, je, tam to vyšlo. Dobre. Napravo, pekná práce. Budu vedle toho, já tam to šlo. Napravo, ale normálně to tam projde. Kde, mám 2-12, čo ti jebe. Ne, lebo potom padne strat. Co mám? Co si fajnal? Se zkusej levou. Okej, vole. Ne ještě. Má to, že neposloucháš, je znamená, že nevidíš, ne? Tak tady melety. Můžeme? Co? Jedno co melem volem, až do co píšu sálky. Levá je docela slabá. Nebo patrně, nepřepušujte. Patrně. Jo, bacha. Bacha má ty spojky. Nevadí. Jak? Si ma projebal, no. Bacha stred celý pušol, takže... Dobre, okay. Ustúpte na ľavú stranu hneď. Kto by za tebou? Ja to... Dobre. Si to prežil. Keby vám kúpuje veľa času. Co by sa... Nič. Neviem to, ale... Hitnou, to hitnou tvoji hlavu, nevím. Píčo, jasně, vole! Dobre, budem vám hovoriť zľava, ktorí pôjdu. Naľavo Hokej Dual, Lesák, Thor, Messius, Fowley, na pravom krídle celá štvrtá skupina a Migdava, zvyšok v strede. A Katniss ešte pôjde doľava. Premixujeme to a Kevin nejak ty chod na stred, prosím ťa. Ideme napravo. Dobře. Kadet, poď ku mne. Neviem, ktorý to je, či Migdava alebo kto. Ja Migdava, tak třeba... Smoke ku mne. Neslyším. Ty mám mezeru, ty vole. Mezery budú. Lavá strana, teraz je to na vás. Nemôžeme si dovoliť prehrať tak kokocký zápas. Díky, vy. Neumírajte. Jo, jasný. Ne, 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 ne. Bacha Black. Folii, se pod... Folii, folii. Pičusky toto bude. To si děláš prdel. Ty piče, tam je poser. Cože? Tak jestli mi teďka chce někdo tvrdit, že to ještě máme šanci vyhrát. Máme. Máme. Na remízu, aspoň. Co tady zdává, vole? Šestku po sobě nedá sebe lepší tým. Kdo zali oni, proč oni mi? Protože už to skóre vypadá. Hele, včera jsme při tom strany group fightingu vzdali zase skóre 10-2 na 14-14, tak nevím, proč to tam bude dneska. A to jsme hrali proti německým kokotom, takže snažte se, chlapci, dá se to vyhrát. Proti autistům. Tohle má od autismu daleko. Black pod za mnou. Hodně daleko, to je spam většina, vole. Pocen, žobový. Celkově. Počkej, proč jste odešli zprava? Já jsem ho sem poslal. Lesák, Thor za mnou. Ty vole. Já mám času, já mám 7,5 minut. Já se rozdvojím. Vrátě se sem a zvýšok doprav. Nenechajte sa pikovať ako kokoti. Jenom bejtvého druhej vyvoje. Ja mu dám pol. Ja na to sedu.
Bacha, Jurgi. Smok, chrla. Levá, levá, pozor. Okej, Zara. Kevin, jak ideš do obklúčenia. Ja viem, ale tak když je tým za sekundu mŕtvej, tak čo mám ja. Dobre, všetci, čo sú z Czech Navy na ľavo, zvyšok na stredá pravo, je mi to jedno už. Chlapci, prehrávame proti veľmi, veľmi slabšiemu fondu. A vy sa lidi, co nehejajú ani, to je vždycky dokola to sú. Poďte ku mne Czech Navy, celá Czech Navy, čo je. Nejsú výmečne. Zvyšok sa roste situácia. Poli, dopravo. Ideme to aspoň uhrať všetci. Ready? No. Ja som napísal iba ready, chlapci. Iba ready. No. Czech Navy pushuje, zvýšok držte. Jelo. Jdem na plné. Dobre, Fouli, choď. No, tak to GG, vole, takový lag jak kráva, vole. Ja to ja nemôžem. Ale co to bylo? Sorry, odpadá. Jo, výborně. Pěkný smok. Že máte 2 sekundy smok s Kevinakom. Ja na to! Bez team killov, chlapci. Nevadí. 2-16, tebe. Môže mi tak strašne lagovať tento vyjebaný server. Ešte ani klávesnica mi dobre nereaguje. Čo tam, když tam ďal bordel? Pušujte! Správa ústup, Yuri naspäť. Stred sa stiahni, stiahnite ten celý stred. Jednotka a dvojka, prichádzajú vám naši. Dual Bacha. Zára, jo? Dual. Smokuj pravá. Krása, vidíte, o 9 ľudí sa vie vyhrávať. Bez problémov. Pustite ma teraz na kraj tej hrady. S Metiskom. Metisek, Vence, nech sú napravo odo mňa. Pustíme. A posunte celé trocha doprava. Iba o trocha. Paráda. Pušujeme agresívne. Kopkolenský hoz. Puš, puš, puš. Na všetkých linkách. Nesústrete sa štyria na jedného. Choďte viac z tej ľavej strany doprava, stred. Skúste prejsť na ich spawn. Je to 9 na 9. Bez tým killov. Ten dualan naspäť. Nice, Katniss. Katniss dala Fafiho 1 na 1. Ja som vie... Ja som nemiel čokoládu. Kto? To lef toho vôbec? Pitlík? Myslím, že jo. Dobre. Ja som vás sem pustil. Alebo dobre, kúbuďte. Dúfal som, že vyhráme. Nevyhráme, nevadí. Ešte dve kola. Vyhráte tie dve kola, nech to aspoň normálne. Ja ním preletím. Víte? Sorry, Tore, nechci tam tak dole. Ja nič, pohode. Matisek, Venca, choďte už vždy pozabíjať. Kolikti hit. Venca, napravo od teba som. Sťahujte zo stredu na ľavú stranu, rýchlo. Tak nič. Koga smolkovať? Zára, Piti. Piti, Piti, Zára, Venco. Krásne to. Piči. Nenáži. Drž to ešte do ten útok, ty kundo, vole, nizozemská.
Máme také nešťastie na 77, neviem prečo. To nie je nešťastie, že sa objavili lidi, ktorí tady dva měsíce nebyli a pak tryhardy většina lidí. A chodí na kdo. Kde je Ricky Maru? Dobre, to je jedno, neviem sa teda. Kde je Ricky Maru, napravo či v strede? Poďme, ja som napísal rachlapce, nevidíte teda rozdiel? A ideme na to, posledné kolo vyhrať. Fuck, adu, jo. Čelenka nasazená, jdeme na to. Stred prejebali, bacha na backstaby. Okej. Oni? Juri, otoč sa, Juri. Juri, otoč sa, potrebujeme si držať tú líniu. Máte výhodu, netinkilujte sa. Smoke, chrbát. Zada, hold pop. Nič. Tinkilujte sa, bož. 3 tinkily padnú. Však pleč. Ty si kokok, si ho. Právim byť to mene. To je Swaffing. Vence, chceš sa Swaffing duel? Ne. Zič ho. Počkajte, nechoďte tam, nechajte tam Vence ho rozjebať. Nechoď tam duel, naspäť choď. Ani ty tam nechoď, nechajte to na Vencovi. Nech si vybije tú energiu. To je po ňom kamen. Ale byste pryč, ne, teda od nej, vole. Se k ňom přibližujete? Volové. Já se bojím, já nechci bojím. Aj. Další duel. A teď ho zvládte všichni, žádný duel, prostě na něj všichni. To je všichni duel, teď ho budete rozat, teď ho budete rozat, rychle. Dobré, Feli. Napíšte GG, prosím nás. Ďakujem za krásny zápas, ktorý sme síce prehrali, ale čo už sme. User disconnected from your channel. Tak ahoj. Zdravíčko. Jdem se vyplakat na krásnou.